Takže dobrý den, já se jmenuji Lukáš Čosal a dneska si budeme povídat o elektromobilech. Nejdříve bych chtěl představit naší firmu, kdo ji ještě neznáte, společnost Ateli Development. Patříme pod skupinu společností Ateli a zabýváme se softwarovým vývojem, především projektu poštovnezdarma.cz. Nejsme úplně marní, poštovnezdarma.cz je docela úspěšný projekt nejen v Česku. Jako první e-shop v České republice jsme mu nasadili Apple Pay, doručovali jsme i dronem a tak dále. No. S kolegy máme rádi teambuildingové akce typu LAN party, wakeboarding, sázíme stromky v krajině, pouštíme draky s dětma a podobně. Tak, když byste náhodou někdo scháněl práci, tak samozřejmě nabíráme, ale věřím, že všichni jste spokojení. Tady ukázka toho dronu a přejdeme teda k obsahu samotné přednášky. Takže na začátek si popíšeme výhody a nevýhody elektromobilů, pak se začneme, pak bych vám řekl něco ze svých osobních zkušeností s elektromobily, možná něco o ekologii, protože spoustu lidí to hejtí, že jako elektromobily zase nejsou tak ekologický, tak si řekneme teda, jak to teda je nebo není, co si o tom kdo myslí. Můžeme se podívat i na hybridy a povíme si o nabíjení elektromobilů v Plzni, nejenom v Plzni teda. Tak. Takže já bych začal otázkou, kolik z vás sem dorazilo dneska pěšky nebo na kole? Pěšky nebo na kole, ne, tak to je ta nejekologičtější varianta, takže nikdo. Ono to sem asi v sobotu tak dobře nejezdí, tak chápu. V té země, no, tak je to nepříjemný. Kdo z vás dorazil nějakým autem, který se nestačilo zahřát na provozní teplotu? Dobře, tak třetina, skoro polovina. To je třeba důvod, proč si někdo může pořídit elektromobil, že v tom nemrzne. Můžete si samozřejmě pořídit i bufík do auta, ale není to tak pohodlný. A i když zapomenete si to v elektromobil třeba načasovat nebo spustit přes mobil, tak elektromobil, jak má vlastně, je na to dělaný, že topí z baterie, tak začne topit hned a máte za minutu auto zahřátý. Takže kromě toho, že teda samozřejmě nezahřátý dieselový vůz produkuje třeba i víc emisí a trošku to víc žere a podobně. No a kdo z vás teda přijel dneska elektromobilem? Tady, Lenka. Ještě někdo? Nikdo? Tak to je možná dobře, protože aspoň někdo nebude moc opravovat, snad. Takže já bych se vrhnul na výhody elektromobilů. Jedna z výhod je, kterou jsem tu zapomněl napsat, že v Praze se s tím jako líp parkuje. Jo. Nejsem Pražák, takže nevyužívám to moc často, ale dá se to tam zařídit a s novýma SPZ-kama na elektromobily už to ani nebude potřeba registrovat, takže tam prostě pojedete, zaparkujete si. No jinak hlavní taky další výhodou jsou nulové lokální emise, to znamená, když s tím jezdím, tak po Plzni, tak to nemá vejfouk, takže to samozřejmě nekouří, nemusí to moje děti dejchat, vy to nemusíte dejchat, já to nemusím dejchat a podobně. Bohužel, když je jich tu takový zlomek, kolik jich tu je, tak to stejně jako v současné době efekt ten nemá. Výhodou nebo i nevýhodou může být tiší provoz. Když vám tam někdo vběhne, kdo to neslyší, ten elektromobil, tak samozřejmě to je nevýhoda. Málem jsem přejel psa, který mě neslyšel. Ale jinak je to spíš výhoda, zvlášť pro velký města, kde je to znečištění tím hlukem, tak ty elektromobily jsou z podstaty mnohem tiší. Další věc je servis. U toho elektromobilu v záruční době se většinou platíte při opravách jenom nějakou kontrolu a výměnu pilového filtru. Žádný olej, nic podobného se tam neplatí. I brzdy se tam opotřebávají samozřejmě míň, protože to při brzdění ten elektromobil využívá motor jako generátor, takže se rekuperuje, získáváte zpátky energii. No a hlavní taková věc, proč si pořídit elektromobil, je, že se s tím pěkně jezdí, má to pěkný zrychlení, samozřejmě záleží, jaký elektromobil je. Když budete mít Teslu, tak na tom budete asi, tak budete velice šťastný. A
Další výhodou je, možná taky výhodou nebo nevýhodou, je to nabíjení. Můžete, kdykoliv odjedete z domova, pokud tam máte zásuvku, tak jedete nabitý. Pokud tam nemáte zásuvku, tak nedoporučuji si elektromobil kupovat v Plzni. Rychlo nabíječka tu je asi jedna nebo dvě, takže abyste pořád nemuseli jako někam jezdit a tam čekat půl hodiny, než se vám to nabije, to přece jenom benzínový auto je pohodlnější. Tak vyhřívání, otopení už jsem mluvil, rekuperaci jsem taky mluvil, no a na benzínku pak budete jezdit pro párky v uhlíku, že jo, a pro kafe, vodu do ostřikovačů, jinak už tam nemusíte. Tak, nevýhoda, prosím? Nic. Ano, nevýhodou elektromobilu je, že tam jako většiny nelze příliš jako řadit rychlosti, většinou je tam jeden stálý stupeň, takže nemůžete si podřadit a šlápnout na to. Prostě na to musíte akorát šlápnout, ono to jede. Tesla vás zatlačí do sedačky i bez řazení. Nevýhodou je samozřejmě omezený dojezd. Pro někoho, kdo jezdí 1000 km denně, tak to není. Pro někoho, kdo jezdí 500 km denně, tak je to otázkou. A další věc je, že když někam pojedete dál, tak se to samozřejmě dá, pokud je to na západ. Ale musíte už u toho trošku přemýšlet, naštudovat si, jestli jsou po cestě nabíječky a podobně. Pokud pojedete na východ, tak je to trošku horší, tam ty superchargery pak nejsou a ty rychlo nabíječky jsou taky poskromnou, takže zase to není úplně výhodný s tím jezdit do Rumunska nebo někam dál. Doma nabíjení, samozřejmě to je taky nevýhodou, když pojedete třeba do Brna, že asi po cestě třeba jednou, dvakrát nabijete, tak s tím vždycky 20-30 minut podle elektromobilu třeba strávíte. Jo. S benzínovým autem, že jo, dojedete tam i zpátky na plnou nádrž většinou, takže má to svý nevýhody. Tak. Dále u elektromobilu má velký vliv na dojezd taky venkovní teplota, to znamená, pokud jedete v zimě, hodně si topíte, tak to topení běží z baterky, na kterou jedete, takže vám to spotřebovává určitou energii, zase podle typu elektromobilu to spotřebovává 5%, 10%, 20% energie. Takže je potřeba s tím počítat, v zimě jedete prostě kratší vzdálenost, nebo v létě, když budete používat intenzivně klimatizaci, tak taky. Další nevýhodou je o něco vyšší pořizovací cena než u spalovacích aut, to znamená, pokud s tím najdete opravdu málo kilometrů, tak se vám to nemůže nikdy vyplatit. Pokud najdete víc kilometrů, tak se vám to někdy může vyplatit finančně. Hlavní důvodem taky, proč se to ekonomicky třeba nemusí vyplatit, je ztráta hodnoty, protože samozřejmě baterie se pořád vyvíjejí. Takže letos si koupíte elektromobil a za 3 roky už zase ty elektromobily budou mít vyšší kapacitu baterií třeba, takže ten váš už prodáte zase o něco hůř. Nicméně, když si koupíte správně ojitej elektromobil třeba, tak tu hodnotu třeba už moc ztrácet nebude, než mu teda třeba odejde baterie. Většinou baterie neodejde, kapacita se třeba sníží na 70% a třeba vám přestane vyhovovat ten dojezd, takže to prodáte někomu, komu to stačit bude. Tak, ještě jedna nevýhoda tam je dodací doba u některých typů, když třeba čekáte na Teslu, že jo, v rezervaci 2 roky nebo díl, nebo třeba, když si budete chtít koupit Hyundai Kia, tak tam jsou ty čekací doby taky dlouhý, protože mají asi nedostatek baterií, takže vyrábí takovým svým tempem. Nicméně od příštího roku tady předpokládám, že se bude těch elektromobilů prodávat trošku víc, tak zase vyjdou v platnost nějaké ty emisní záležitosti z Evropské unie, tak ty výrobci budou nuceni toho prodávat trošičku víc, tak si myslím, že to nebude. Že za prvý dojde trošku k zlepšení cen a i té dostupnosti. No a teď bych vám pověděl něco o mých zkušenostech, jak jsem se k tomu dostal, co jsem zkoušel za elektromobily. Nebudu vám povídat o elektromobilech, který jsem viděl jenom na obrázku, takže začal bych tímto bavoráčkem malým. Je to takový hezký, šikovný auto. Byl jsem se na něj podívat v jednom autobazáru, v krytým teda, a největší šok, když přijdete poprvé k elektromobilu, je, že se to k vám najednou začalo rozjíždět úplně potichu, jako nějaký elektrický vozík někde v supermarketu nebo ve skladu nebo prostě někde. Hrozný šok, neslyšíte na startování, najednou to jede.
tak si říkáte, to je teda budoucnost, nebo co to je. Takže tím jsem se projel. Výhodu tohle auta je, že se dělá v Rex verzi. Range Extender má, to znamená, je tam motor, něco jako motor z motorky. K tomu 9-litrová nádrž, to znamená, když vám dojde baterie, když vám dochází baterie, tak se zapne automaticky ten motor. A můžete takhle absolvovat cestu třeba delší i, že každých 100 km zastavíte na čerpačce. Není to úplně pohodlný, ale pro takový klid třeba v duši se to dá jako používat. Má to nějaký svý výhody, nevýhody. Když byste náhodou kupovali třeba ojetou i3, tak je potřeba si podívat, jestli má rychlo nabíjení a jestli máte plný čerpadlo, protože všechno u Bavoráku je samozřejmě případková výbava. A když to nemá rychlo nabíjení, tak pak s tím delší cesty prostě jako nechcete absolvovat. Třeba 6 hodin někde čekat na nabití nebo tak. Jo, takže... Tak. Teslu S. Tam jsem se projel asi 15 minut. Je to úžasný auto, co se týče zrychlení. Prostorný, bezpečný. Může to mít autopilot, to znamená, bude to řídit na dálnici za vás. A je to auto, který už má i slušný dojezd. Podle EPA metodiky americký, tak to má 539 km dojezd. Podle evropský to má vyšší dojezdy. Vždycky si musíte dát pozor, podle které metodiky je to měřený. Ještě dneska je třetí metodika, nová evropská. Každopádně je nejlepší brát tu americkou, ta celkem odpovídá realitě. Jo, takže to s tím opravdu dojedete. Když budete po cestě samozřejmě, nebo když budete s autem absolvovat mnoho krátkých cest a pokaždý to auto se zahřívá, tak ten dojezd bude nižší. Jo, pokud prostě pětkrát za den v mrazu vytopíte kabinu na příjemnou teplotu, tak samozřejmě vám to taky trošku zkrátí dojezd. Tak, dále jsem se svezl Nissanem Leaf, který si tu můžete dneska i vyzkoušet. Ten má dojezd dle původního měření, dle propagačních materiálů 378 km, ale na ten dojezd se nikdy nedostanete. Když pojedete Eco Rally, tak se dostanete někam přes 300 km. Když budete jezdit normálně, tak se dostanete na 240 km. Po městě, mimo město. Když jsem se poprvé půjčil, tak jsem s tím jel do Prahy. No, pardon, do Prahy jsem s tím nejel, protože tam je 130 dovolená rychlost. Takže jsem s tím jel 100 km a vybil jsem baterii, že tam zbylo 20%. To znamená, pokud pojedete na plný plyn, tak samozřejmě s tím nedojedete 240 km a třeba polovic. Jo? Nicméně to je extrémní případ a samozřejmě na českých dálnicích to nelze. Tam je 130 dovolená a ve 130 km rychlosti dojedete do Prahy, po Praze si zařídíte i zpátky. A tak nějak akorát to vyjde. Objem kufru je 400 litrů, je to takový základní rodinný auto, velikostně. Má to možnost rychlého nabíjení, to znamená, pokud pojedete někam dál, tak za půl hodinky po cestě můžete se dobít. Nevýhoda toho vozu je, že nemá chlazení ani vytápění baterie. To znamená, když budete několikrát po cestě nabíjet, pojedete třeba 800 km někam, tak ta baterie se nejvíc zahřívá při tom nabíjení, tak je možný, že to nabíjení vám pak bude trošku pomalejc a strávíte tam trošku díl času, trošku víc času. Nějaký softwarově se to řešilo, byla to nějaká kauza RapidGate, ale ten problém by neměl být nějaký extrémní. Tak. Takže jsem si vyzkoušel Nissana a pak jsem si půjčil Fiatka 500, abych přece jenom si vyzkoušel, jestli ten elektromobil, jestli s tím člověk může fungovat každý den. Měl jsem ho půjčený 3 měsíce a zjistil jsem, že teda naježdění po městě je to super věc. Je to rychlý, po Plzni jste s tím úplně nejrychlejší, ze semaforu vystartujete, je to úzký auto, zaparkujete s tím všude, krátký auto, jako fakt úžasný. Nevýhoda je to na delší trasy, když to má jenom 24 kWh baterii. A nepodporuje to tady rychlo dobíjení, takže když budete chtít nabít plnou baterii někde po cestě, tak tam strávíte 3 až 7 hodin. To nechcete. Do Prahy jsem s tím dojel stylem, že jsem dojel do Prahy, zbývala mi třetina baterie. U IKEA jsem to nechal na nabíječce hodinu za 60 korun.
A pak jsem byl zpátky, ukážu vám ještě nějaké fotky k tomu, kolik mi zbylo dojezdu a podobně. Musel jsem se trošku uskromnit stopením teda, takže jsem trošku mrznul ke konci. Rychlost jsem musel držet tak na 110 km za hodinu na té dálnici. Když to vypadalo, že nedojedu, tak spíš 100. Když to vypadalo, že dojedu, tak jsem dal 120. Jo. Takže takovýmhle stylem s těma staršími elektromobilama se jako dá, ale není to optimální, když to nemá rychlo nabíjení. Tak. Tam je dojezd jinak 140 km. No. Ten celkem odpovídá. Pak jsem si na veletrhu v Praze byl vyzkoušet Renault Zoe, nebo Zoe, nebo nevím, jak se to čte, ale to je takový hezký malý auto. Má výhodu, že doma ho můžete nabíjet 22 kW, to znamená rychle jako Teslu. Budete mít doma rychle nabitý taky, ale jinak tu dynamiku má takovou průměru, má to asi 68 kW a není v tom svezení jako v elektromobilu, spíš jako v takovém běžném autě, takže pokud za těch 800 tisíc je to takový no, malý, pomalý auto, já bych si ho asi nevybral úplně. Ale dojezd má teda dobrý, baterie je tam 41 kWh, těch 250 km to jede zaručeně i víc. Pak jsem teda ještě se byl podívat na první generaci e-Golfa. Ty se dají sehnat okolo 500 000 ojetý a baterie měla asi 50%. Jeli jsme s tím asi 5 km. Klesla o další asi čtvrtinu. Takže úplně bych to nedoporučoval, pokud je to verze bez tepelného čerpadla, protože opravdu to topení jako je docela žere u toho Golfa a ta baterie je docela malá. Takže spíš by stálo za to si pořídit toho novějšího, který má větší baterii a s tepelným čerpadlem. Tak, to byly všechny auta, v kterých jsem chtěl. Tady jsem udělal nějaký přehled elektromobilů, který se teď aktuálně prodávají na českém trhu. Není úplně vyčerpávající. A je to seřazený od dojezdu, od Volkswagena e-up, který začíná na 500 000 s daní, tady po Teslu, která někde okolo 2,3 milionu, 2,5 milionu za tu nejrychlejší verzi. Takže tak lidový vozy to úplně nejsou. Ani ta Tesla 3, která jako by měla být úplně lidová, tak se tady úplně za lidový peníze neprodává. To jsme někde okolo 1,5 milionu, bez nějakých dotací. V tabulce ty zelené čísla, co tady ty zelené kolonky jsou, jak ten elektromobil má, jakou má spotřebu. Protože i to se u těch aut docela liší. Nejúspornějším vozem je ten Hyundai Ioniq, v čistě elektrické verzi, ten opravdu je aerodynamický a tak dále, takže ten, i když má malou baterii, dojede docela daleko, má rychlo nabíjení, takže dálky se s tím no, dají. Nejhůř tady dopadl Audi e-tron, novinka za 2 miliony, to je SUVčko, tak to má docela velkou spotřebu elektřiny. A jinak další úsporný vůz je právě ta Tesla 3, která má sice menší baterii než ty ostatní Tesly, ale jak je velmi aerodynamická, je lehčí, tak je to velice efektivní vůz. Ujedete s ním 500 km. No, takže to je tak, kdyby vás kdykoliv napadal nějaký dotaz, tak se klidně ptejte, klidně i v průběhu. Nebo samozřejmě na konci můžete taky, jo. Takže. Tak. A další elektromobily na českém trhu jsou třeba ty OJT. O Fiatkovi jsme si povídali, ten se prodává až 300 až 400 tisíc korun, což je z těch elektromobilů dobrá cena, dostanete jako zajímavý auto. Nevýhodou je, že v Čechách to nemá oficiálně servis, nicméně několik firm v Praze to opravuje, v Plzni asi ne. Fiatek, i3, 500 000, e-Golf, pak se prodávají starý Nissany, tam ta baterie už je u těch starších ročníků, už třeba má nižší kapacitu, třeba na 70%, takže z toho původního dojezdu, z těch 140 km, už máte pod 100 km, už bych to asi nekupoval. Tesla, pokud by to někoho zajímalo, scháněl jste ojetou Teslu, tak jsem nějakou dobu se o to zajímal, a tady jsou tři odkazy, kde sehnat jako ojetou Teslu ze zahraničí nejvýhodněji. Ioniqy, tam se vyplatí
u Etechioniku sledovat inzerci. Občas se tam objeví i okolo 500-600 tisíc. U Nissanu Leafu, toho novějšího, tak se dá taky občas za 650 tisíc, už tam jednou byl, ale oni jak teď zdražují ty nový, tak už se to tak za takový peníze obvykle se nad nedá. No a úplně nejlevnějším elektromobilem je Peugeot Yon, ten OET přijde na 250 tisíc korun. Tak. Ohledně dotací, nejsem odborník na dotace, nicméně byl jsem v kontaktu s nějakou společností, která se tomu věnuje, když budete chtít, dávám na ní kontakt. Dá se pro firmy dostat s nákupem elektromobilu na zajímavější peníze, pokud tu dotaci využijete. Takže sleva ve výsledku může být okolo 30%. U nového Nissanu Leafu se s tím můžete dostat na 500 až 550 tisíc bez daně. U Tesly trojkový s pohonem všech kol s dlouhým dojezdem se dá dostat okolo 930 tisíc korun bez daně. Což oproti původní ceně je zase nějaká úspora. Nelze to použít na SUVčka, nějaký ty Tesly na S-ko si to nepoužijete a je to omezený částkou 1 milion korun, to znamená, můžete koupit dražší auto než milion, ale ta dotace se bude počítat jenom 100 milionů. Za maximum bude někde okolo 300 tisíc. Tak. Když jsem připravoval tuhle přednášku, tak jsem se ptal jsem se kolegů, jestli k tomu budou mít nějaký dotazy, abych trošku prozkoumal trh a bylo mi vysvětleno, že elektromobily nejsou ekologický, takže jsem zjišťoval, jak to teda je. Na Hybrid.cz vyšel nějaký článek, který srovnával Ford Focus elektrický a benzínový. Vyšlo tam, že ten elektromobil se vyplatí z pohledu emisí CO2, včetně výroby baterie, asi po 42 tisících kilometrech. Řekl bych, že ten článek je trošku optimistický, ale vyšlo to kladně. Podle ADACu v Německu pro německý energetický mix, to znamená, je nutné si uvědomit, že elektromobil sice nemá výfuk, ale někde se ta elektřina vyrobit musí. To znamená, jak bude ekologický, záleží na tom, odkud máte elektřinu. Pokud odstavíte jaderné elektrárny, máte hodně elektráren na uhlí, tak samozřejmě ten elektromobil zas tak ekologický nebude. Pokud budete nabíjet ze solárních panelů, tak já ukážu to za chvilku, to srovnání, tak samozřejmě ten elektromobil bude velice ekologický. Co je nevýhodou u elektromobilů je výrobní proces, protože tam musíte vyrobit navíc baterii, která samozřejmě obsahuje nějaký vzácný kovy a ta výroba stojí spoustu energie. Takže ve výsledku ty elektromobily začínají s takovým dluhem, vyrobíte, může být i dvakrát jako energeticky náročnější z pohledu životního prostředí. Pak to srovnávají tím provozem, kdy ten provoz je zase ekonomičtější, ekologičtější. Podle ADACu jsou nejekologičtější auta Volkswagen e-Golf, takže elektromobil to přece jenom vyhrál. Pak už třeba na pátém místě Audi na zemní plyn a už třeba i Mercedesy dieselový jsou úsporný a mají dobře filtrují všechny ty škodliviny, takže ty jsou třeba někde okolo 10. 15. místa. Takže není to úplně, že by elektromobily vždycky nejekologičtější. Vyplatí se především u těch normálních aut typu Leaf a Golf. U té Tesly ten automobil je obrovský, má obrovskou baterii, ta zátěž je tam větší, i tu spotřebu má o dost větší, takže ve vyšší střední třídě automobilů vycházejí líp naftový motory při současném energetickém mixu v Německu. Pokud samozřejmě budete nabíjet sluníčkem, tak se dostanete s tou Teslou někam sem a bude to ekologičtější než ten diesel o dost. U normálních vozů jste, když půjdete normální elektrárny tady s elektromobilem, všechno ostatní, kromě plug-in hybridu za určitých okolností, je méně ekologický a na sluníčko jste zase někde tady. Tak. Kompaktní vozy, tam to sice může vycházet dobře, pokud s nima najedete hodně kilometrů, což s malýma autama úplně nenajedete, že z typu toho Zoe nebo prostě s nějakým malým Fiatkem nenajedete 150 000 kilometrů za určitou dobu, jak oni tady jinak počítají. Tak. Pak jsem zkoumal dál v Americe, tak je tam
taky to tam počítají. Ono to není úplně jednoduché to spočítat, ale došli tam k závěru, nebo na této tabulce je zajímavý vidět, že ten automobil začíná s nějakou ekologickou stopou. Tady zahrnuli použitý automobil, ten začínal s nulou, Toyota Camry. Prius začínal s menší stopou, tady někde Passat dieselovej, takže všichni začínali plus minus stejně. A je vidět, jak s najetýma rokama, zase tam muselo být nějaký najezd kilometrů, tak se to velmi liší i podle státu, ve kterém se pohybujete. Když budete s Teslou 3 jezdit v Kalifornii, tak jste docela ekologický, po nějakých 5 letech tady předběhnete i to ojetý auto, i toho Priuse hybridního. Když budete ve Virginii, tak tam je 90% uhelných elektráren, tam to není takový pozitivní, tam i ten Prius po celou dobu vypadá, že je ekologičtější. A když budete nabíjet sluníčkem, tak samozřejmě s tou Teslou 3, která je velice efektivní, tak jste nejzelenější. Takže jak jsem to říkal, výfuk je u těch elektromobilů v těch elektrárnách. Baterie jsou náročné na výrobu a nevyplatí se přemáhání nájezdu, takže já jsem to všechno řekl. Pokud nemáte kde nabíjet, tak asi není rozumí si elektromobil pořizovat. Může být výhodnější si pořídit hybridní auto anebo plug-in hybridní. Plug-in hybridní auto je, že si ho ráno nabijete. Plug-in hybridní auto je, že si ho ráno nabijete, dojedete s ním do práce zpátky a jedete čistě na elektřinu. V některých případech. Není to úplně u všech. Takže většinu roku jezdíte ekologicky, jezdíte za levno, ale když potřebujete někam dál, je tam normální benzínový motor, jedete po dálnici, můžete 1000 km se spotřebou třeba 5-6 litrů s Passatem, GTE nebo něčem takovým. Pak jsou dobrý full hybridy od Toyota, ty jsou spolehlivý, jednoduchý, zrychlení to má podobný elektromobilu, zrychluje to plynule, bez nějakého cukání, řazení. Takže ty lze taky doporučit. Jiný způsob dělá Kia a Hyundai u hybridů. Tam je dvojspojková převodovka, ale to už jsou takový technický detaily. A dále jsou mild hybridy. To už je spíš nutná elektrifikace kvůli snížení emisí u některých aut. Takže to trošku snižuje spotřebu. Je tam elektromotor, který trošičku nějakým způsobem pomáhá. A pak jsou mikrohybridy. To už je jenom takový vylepšený start-stop systém. Tam už ty úspory jsou v řádově procentech, ani ne. Tady jsou fotky hybridů. Nejsou to úplně ošklivý auta, dneska to máme na vyzkoušení Ioniqa bílýho. Pak je tu na fotce Outlander, to je plug-in hybrid taky. A ten je zajímavý tím, že je poháněný čistě elektromotorama a benzínový motor mu slouží čistě jako generátor elektřiny. Takže akceleraci to má jako elektromobil, ale jezdí to vlastně spíš na benzín. Toyota, nová Camry, nová Corolla, Lexus a tak dále. Tak to vám asi nemusím říkat, když auto, jak bych to řekl, neexistuje špatný auto, ale pouze špatně vybraný auto. To znamená, pokud jezdíte dálky, tak je pro vás v současné době asi nejvýhodnější dieselový auto. Pokud jezdíte trošičku po městě na nákupy, najdete málo kilometrů, tak benzínový. Odpadají tam zase nějaké servisní zážitosti. Pokud máte kde tankovat CNG, tak je to velice ekologický způsob dopravy a i ekonomický, jak by mohli naši kolegové vyprávět. Plug-in hybridy, ty jsou pro specifickou skupinu lidí a ne vždy se vyplatí, protože jsou drahý skoro jako elektromobily, takže tam je to takový sporný, tam je to takový. A elektromobily jsou tam, když vám bude prostě elektromobil stačit svým dojezdem, tak je samozřejmě ideální elektromobil na kratší trasy. Tak. Takže vhodný uživatel elektromobilu je v současné době spíš nadšenec, než někdo, kdo by to počítal ekonomicky. Je to člověk, který nerad řeší nějaký servis u auta, má rád
zdravý, má rád to, že to nemá vejfuk, má nějakou trpělivost na to si ten vůz pořídit v některých případech a nejezdí často jako delší trasy. A především, to je nejdůležitější, má to kde nabíjet. Tak, tím jsme se dostali k dobíjení elektromobilů. V České republice těch nabíječek není ještě tolik, kolik bych mohlo být. Ale když si pořídíte elektromobil, tak vás asi nejvíc bude zajímat, jestli to můžete dobíjet doma. Doma můžete nabíjet z běžné zásuvky výkonem až 3,7 kW. Takže Nissan Leaf tím dobijete za 20 hodin. Od 0 do 100% přibližně. Většinou ale nejedete úplně, nevybíjíte elektromobil úplně do prázdna, a takže většinou přes noc se to vždycky dobije. Nebo pokud potřebujete dobíjet rychleji, tak si pořídíte Wallbox, což je krabička pro tím můžete nahradit třífázovou zásuvku a můžete nabíjet až 22 kW, takže elektromobil se vám i doma nabije za 3-4 hodiny. Cena dobíjení je podle toho, jestli máte noční proud nebo ne. Když si pořídíte elektromobil, tak si můžete, je to důvod, tomu si zažádat i o noční proud. Pak nabíjíte za okolo 2 korun na kilowatt hodinu, pak vás 1 km vyjde okolo 30 halířů, to znamená 100 km jedete za 30 korun. Do Prahy zpátky vás to jde okolo 60 korun. Oproti benzinový autu, když budete počítat spotřebu nějakých 6 litrů, tak se dostanete nějaký 3-4 stovky. Takže ekonomičtější v tomhle ohledu to je. A tak. Pak třeba u obchoďáků nebo takových těch míst u IKEA v Praze, tady u Kauflandu nebo u Area Bory, tak jsou nabíječky pomalé, ale těch 22 kW tam lze nabíjet, takže jdete nakoupit, píchnete si to nabíječku, někdy jsou i zadarmo ty nabíječky, takže se vám to trošku dobije, záleží, jak dlouho nakupujete. No. A nejzásadnější je asi pak rychlodobíjení, když někam cestujete dál. Aby ten elektromobil to rychlodobíjení měl, v současné době většinou se dá maximálně 50 kW, někde už jsou nabíječky asi na 100 kW, v budoucnu se bude nabíjet i 350 kW, pak to auto budete mít nabitý v řádu minut. V současné době většinou 30 minut a na to nabíjení jako by mělo stačit. Tak, dál. A jsem, zase nevím, jestli vás to zajímá. Nabíječky v Evropě, setkáte se typicky s touhletou rychlonabíječkou ČEZu. Tady máte dvě rychlonabíječky pro japonský auta, pro Nissan Leaf a podobně, CHAdeMO, anebo CCS pro Volkswageny a podobně, takže to je rychlonabíjení a vždycky tam je ještě pomalejší nabíjení střídavým proudem. Teslu nabijete, k Tesle dostanete redukci a nabijete, ale samozřejmě na superchargeru tam můžete nabíjet 120 kW, když to tady maximálně 50 kW, takže je to pomalejší. Jo. Teď k tomu, co je trošku komplikace u toho nabíjení, že ty rychlonabíječky vlastní různý subjekty, třeba ČES, nebo Pražská energetika, nebo E.ON, nebo jsou tam nějaký soukromníci zapojení do projektu EVMAPA.cz. Takže na to, abyste provozovali, pokud často cestujete po celé republice, tak potřebujete mít ČES od čipu za 450 Kč za měsíc. Výhodou je, že to je neomezené nabíjení, víc prostě neutratíte. To znamená, pokud jste taxikář v Praze, tak vás provozní náklady budou stát 450 Kč měsíčně v současné době. Pokud nemáte ten čip, tak taky můžete nabíjet, ale to nabíjení už je o dost dražší, což je pro nějaký příležitostní nabíjení, to lze použít, zaplatíte kartou, mobilem přes nějakou aplikaci. Pražská energetika, to je třeba u IKEA, tam zase buď máte čip nebo kartu, anebo platíte QR kódem přes mobil, přes kartu zaplatíte. V pohodě. Tam dobíjení stojí 6 korun na minutu, 60 korun za 60 minut nabíjení. Takže je dobrý mít elektromobil, který jde nabíjet co největším proudem, protože platíte za minutu a ne za odebranou elektřinu. Tak, tady jsou ION, EV mapa, to je takový seznam nabíječek, mapa, já vám za chvíli ukážu. To je šikovná aplikace, můžete si tam dobít kredit a nabíjet i u dalších nabíjecích stanic. Pak nějaký další evropský.
Teslu, pokud nemáte dobíjení, který se dávalo k Teslám S a X-kám, že jste měli do konce života dobíjení zdarma, tak pokud to nemáte, třeba z Tesla 3 to nemá, tak dobíjíte 7 korun za 1 kWh. Doma můžete nabíjet za 2 koruny pro srovnání. To je samozřejmě ten provoz, pak když jedete někam dál, tak taky už to něco stojí. No, tady jsem na fotce s Fiatkem. Takhle jsem nabíjel u IKEA. Je tam takovýhle stojan, je tam to pomalý střídavý nabíjení, anebo úplně obyčejná zásuvka. Z toho můžete nabíjet jakýkoliv elektromobil. Když jsem dojel zpátky, tak tady jsem měl 4 kilometry zbývalo dojezd. Takže dá se. Je to spíš trošku dobrodružství, než že by to člověk potřeboval absolvovat každý den. Parkuje se s tím dobře. Sázeli jsme s tím i stromky, vejde se do toho spoustu věcí. Na to, že to auto má asi 3,5 metru do dílky. Takže bylo to příjemné svezení. No, tady je ukázka instalace wallboxu od české firmy místo původní třífázové zásuvky. Je to taková krabice, v které máte elektroměr, nějakou chytrou krabičku, která slouží pro komunikaci s vozem, proudový chránič, stykač a důležitý je si tam dát kabel i s konektorem, abyste po každý z auta nemuseli vytahovat kabel z kufru a zapěchovat. Tady to jenom píchnete a nabíjíte. Takže to máte rychlejší nabíjení a pohodlnější nabíjení. Na ty dobíjecí stanice pro firmy jsou od Evropské unie taky nějaký dotace, ale tím jsem se teda nezabýval. Wallboxy stojí okolo 20 000 korun. Tady ta česká firma je prodává už asi od 10 000 korun. Mě ještě sestavili z nějakých starších dílů, jsem je požádal, takže jsem se dostal ještě s cenou trošku níž. Když byste si uvažovali si to postavit, samozřejmě dá se to postavit, potřebujete tam ty 4 součástky akorát, ale v maloobchodních cenách vlastně se dostanete na ty ceny, co oni to prodávají, takže se vám to nevyplatí s tím vůbec zabývat. Ani to objednávat, na tož si to jako zapojovat, zkoušet a tak dále. Tak, tady je pro ukázku, jak vypadá Tesla Destination Charger. To není supercharger, ale to bývá u hotelů. Tady je ukázka ze Šumavy. Obvykle tam jsou dvě takovýhle nabíjecí stanice. Na jedný nabíjete jenom Teslu a druhá je přepnutá do jiného modu, takže s tím můžete nabíjet i ostatní elektromobily. Většinou ty hotely za to nic nechtějí, ale osobně to nemám ještě vyzkoušený, takže uvidíme. V Plzni, když budete chtít nabíjet, tak je tu pár nabíjecích míst. Rychlo nabíječka je tu od ČEZu, u ČEZu, v Goldenerovce. Pak je pomalejší nabíjení v Plaze. Oboje si myslím, že je spoplatněný. Bezplatně můžete nabíjet u Ára Bory, u KFCčka, anebo na Rondelu. Pak je i nabíječka u Nissanu. Běžně ve světě teda je to zadarmo. Nabíjení tady, když si od nich koupíte auto, tak je to taky zadarmo. Jinak se s nimi musíte nějak domluvit, aby vám k tomu dal nějaký PIN nebo něco, tak nezjišťoval jsem to. Ne, zpět, tak. A pak je tu ještě jedna na Doubravce, tu jsem neskoušel, tam nevím. V České republice nabíjecí stanice jsou. Tady je vidět, že třeba v Plzni jich 9, 4, v Praze jich 85. Na Šumavě jich tady jsou 2. Takže když pojedete někam tímhle směrem, tak to není úplně ideální. Nejsou tu teda zobrazení nabíječky v Německu, jo? Takže v Německu jich samozřejmě je mnohem víc. Takže jako dá se už s tím fungovat, ale není to úplně ještě optimální. Tak, pak by vás mohlo napadnout, že třeba si vyzkoušíte elektromobil a že se vám to nebude líbit. Pokud nepotřebujete jezdit dlouhý trasy, tak vám garantuju, pokud to vyzkoušíte, že jako už se k tomu spalovacímu motoru nebudete moc chtít vracet. Takže pokud přejdete z elektrického auta na spalovací motor, tak to budete mít trošku náročnější, protože si snižujete komfort, budete muset tankovat, startovat, řadit, budete muset vydržet to, než se vám motor zahřeje, nesmíte trápit studený motor, že jo? Zase když to rozfajrujete na dálnici, tak pak to nesmíte hned zasnout, pokud máte turbodmychadlo, takže to musíte nechat klidu vychladnout, to v elektromobilu nemusíte řešit,
Nemusíte měnit olej, filtry, čekat, kdy vám odejde FAP filtr. Nebude vám to kapat na zámkovou dlažbu před domem. Což se mi bohužel stalo i u ročního auta. Takže není to příjemný. Nemusíte dolévat močovinu, že jo? Pokud máte nádržku na močovinu, tak to taky nemusíte řešit. A pokud nemáte nádržku na močovinu, tak vás to nebude nutit se jako občas tím jet projet někam na dálnici. Vy s tím jezdíte s tím dieslem jenom po městě, aby se vám regeneroval FAP filter, pokud ho tam máte. No, takže to je asi ode mě to nejdůležitější, co jsem vám chtěl říct. Děkuji vám za pozornost. Kdo jste se ještě nezapsal na předvádění předváděcí jízdy a zajímá vás to, ještě jste v elektromobilu nejeli, tak doporučuji vyzkoušet, můžete u nás na stánku u Ateli. A máme tam připraveného Nissana Leaf elektrického a Ioniqa plug-in hybridního. No, to je všechno. Tak já vám děkuji za pozornost a dotazy? Povídej. Tak takovou zkušenost nemám. Ale myslím si, že s tím přijedete na STK, tam to projde tou stanicí technické kontroly a dají vám technickou RT, když vám budou svítit všechny žárovky. Jinak není jako... Nevidím tam žádný problém v tom. Stačí, jo? Já mám to zase ohledně toho nabíjení, jestli to má nějaký potom vliv na tu životnost baterie. Má to vliv. Samozřejmě rychlo nabíjení tu baterii zahřívá. Zvlášť, když tam třeba nemáte to chlazení té baterie, tak to snižuje životnost baterie. To znamená, pokud koupíte ojetý auto od někoho, kdo každý den několikrát rychle nabíjel, tak ta kapacita té baterie může být menší. Dá se to zjistit, když to budete kupovat. Jo? Když budete každý den nabíjet doma, tak ta baterie vám vydrží násobně díl, a i tak bych se to jako úplně nebál. Záruka je většinou 7-8 let na baterii, a garantuju vám, že bude mít aspoň 70% kapacitu, takže po tuhle tu dobu s tím nebudete mít, neměli byste mít žádný problém. Tak, no. Mě by zajímalo, jak to píš jako s nějakou budoucností. Má to šanci to rozšířit? Tušíš třeba, umíš udělat nebo hrát kdy, nebo co by tomu pomohlo, nebo jo, je to taková ta vejce slepice, kde přijde tady? Teď je to v takové fázi pro nadšence. V tuhle chvíli. V příštím roce budou ty automobilky nucený toho prodávat víc, takže to musí nějak udělat. Musí nastavit nějakou zajímavější cenu, vychrlit nějaký modely zase, který budou dělat ve větším množství, bude to levnější. Nejsem schopný odhadnout, jak se to bude rychle vyvíjet, jestli nepřijde nějaký jiný způsob pohonu, třeba jestli se nezačne víc využívat ten vodík, ale tam je zase problém energetická příprava toho paliva, takže tohle si netroufám odhadovat úplně. Každopádně v budoucnu určitě elektromobily budou a když budete mít doma nabíječku, tak to bude pro vás vždycky nějaká jako zajímavá možnost. Ještě takhle neslyšel jsi o takovém konceptu, kde se vložně prohazují baterie, jestli to bude nějaký fázi? Byl takový koncept, co jsem slyšel u Renaultu, u Fluence třeba, možná i u Kangoo. Zkoušelo se to, byly na to takové stanice, kde vám za minutu, za dvě minuty vyměnili baterii dobitou, ale myslím si, že se to moc neuchytilo. Co indukční nabíjení? Teď ti neřeknu, který elektromobily to umí nebo budou umět, ale rozhodně už jsem četl několik článků, že si dáš do garáže nebo před dům nebo pod někam si dáš takovou podložku a jenom nad ní zaparkuješ a bude se to dobíjet indukčně. Takový ty věci, že na dálnicích budou ty nějaký dobíjecí pruhy, to v České republice spíš bychom potřebovali ty dálnice nejdřív a pak řešit nabíjení na dálnicích, no. Čas dalšímu speakerovi, takže děkuju a všechno.